Nazdar, vítejte u třetího dílu hry Enclave. A dneska budeme samozřejmě pokračovat s třetí misi. Ale vrátil jsem se do toho prvního levelu a našel jsem tam jenom o jeden zlatý váček víc. Nebo kotlík zlata jeden. Já fakt nevím, tam by měly být ještě čtyři. Ale netuším kde, no. Tak jdeme na tu novou misi. Oh, select character. Teď mě to nechá vybrat. Knight, Huntress, Knight. Jo, jasně, jak jsem odemkl tu novou postavu. Knights are strong warriors, revered for the war in combat. Huntresses are agile and very nimble with the bow. Mě by to docela bavilo střílet z toho luku, takže já si vezmu Huntressku. Vyzkoušíme něco novýho. Oh, gold, 280. Z 280? Jo tak, to jako kolik tratím z mého počtu zlata. Empty slot, koupíme si nějaký luk. Tenhle je za 25. Jo, žádný jiný nemáme, ok. Náboje. Pat. Oh. Tak 60 čipů. Kuši. Já mám vlastně kuši. O, trpasličí kuši za 150. Vyzkoušíme luk. Náboje do toho. Meč. Aspoň něco slabého si vezmem. Dlouhá dýka, krátká dýka. No, já jsem si aspoň krátkej mečíček. Co je tohle? Health potion za 150. Já nemyslím, že ty peníze zbydou třeba na nějaký další mise, nebo... jak to je? Co je tohle? Brnění? Ale na to nemá peníze. Ale tak já myslím, že zatím nám to bude takhle stačit. Lektvar se mi kupovat nechce, protože je dost drahý. Jak to dostaneme dál? Můžu si koupit další šipy. Dobrý, já už nechci nic nakupovat. Huntresska. Mám nakoupeno... Jo, tady Enter Game. Velký čudlík. Takže, co máme za úkol? Máme doprovodit Markuse přes vesnici a pomoct mu pozbírat tyhle věci. A to jsou účetní kniha, klíč k městské bráně a Markus musí přežít. Víš, já jsem nějaká elfka. Ty uši jsou hrozný. No já se vydám sem, protože tady bude nějaký bonus určitě. Jo, a taky běhá rychlejc, mně přijde. A, past, bacha, mozaik, mozaik! To mi zablokovalo kompletně cestu. Zdá se, že jo. Já nevím, jestli to šlo proběhnout nějak rychle. Co to bylo? Leaving mission in... Ne. To je jako, že když se dostanu mimo mapu, tak mě to varuje. OK. To je hezký od nich. Nazdar. Ty máš brejle? Ne, to taky nevypadalo. To mě čumí na kozi. On je úplně z hlavu dolů. Skloněnou hlavu. Ten jeho hlas pořád vychází z tohohle místa. Přitom už... Jo, help me, tak proč chodíš sám, ty idiote? Ježiš, ne. Mám luk. Ha! Doprčic. To jsem si možná neměl vybírat teďka tu Huntressku na tuhle misi. No nazdar. Taky na něm je červená tečka, to se mi nelíbí. Co máš za nůž? Asi ten stejný, co já. Jo, a já mám pozbírat tyhle věci, jo. On se vždycky zastaví u místa. Jo, čeká tady. Kde bych měl najít nějakou jeho věc. Ne, teď se vidím. O, za 180. Proč to nevystřeluje?
A to bude ta účetní kniha. Já nechci vystřelit, tak zruším ten výstřel. Jo, přehodím si na meč. A on se musel přijít. The economy of Selenheim depends on this book. I'd never have lost it unless it was for a sloppy and useless brother Loras. Now, help me to the other side of the village. Jaj. Ty kamery ve stísněných prostorech, to je špatný, to jsem ještě nevyřešil. O, šípy, paráda. Ježiš, on tu bojuje. No, vidím jeho životy. On teda nějak moc šikovnej není. A on má brnění ten skřet, tak proto mu nedávám. Pojď backstep. Možná jsem si měl vzít ten velký meč. Když na to teďka tak koukám. A možná i kuši. Ne! Ježišmarja, jak se můžu netrefit na takovou blízkost? Výborně. Nalákal jsem na sebe víc nepřátel. Nechceš mě pomoct? No to je hezký, že nechci pomoct. Já taky ne. Tak mě radši pomoct zabíjet. Dobře už. Kolik má života? Jo, on má taky brnění. Ah. Ne, oni můžou skáčet. Sakra, oni skáčou prostě a furt. Cože? O, oh, konečně! Fuck you. Tak. Vypijem si lektvar. Pojď, pokračujem. Co to? Ještě někdo? Vol na nás chodil krabice. Prostě... Ještě vystřelil. Já musím najít klíč. Počkej! Nechoď nikam! Ty šašku, zastav se. Doufám, že tam počkáš a nezabije nic. Zůstaň. Já se tady chci porozhlídnout. Tak, co pak tady máme? Nějaká výheň, takže tohle je kovárna. Tady je žebřík. O, checkpoint jsem našel, ani jsem nevěděl, že to je checkpoint. Zlato a ještě něco sam... Jo, lektvar asi sam válel. Paráda, tak máme checkpoint. Já do těch stop se chci podívat. Tam bylo nějaký monstrum zajímavý. A určitě tady bude zlato někde. A třeba to nějak obejdu i k tomu vagónu, jak mi se teda sil cestu. Jo. A ono se to dá otevřít z druhé strany, paráda. Z téhle strany, respektive. To musí jít. Tam se musí nějak dostat. Určitě jo. A já jsem to měl rašnout. Teď se nikdy nedozvím, co tam je. No tak, můžu se to dozvědět, když si to zahraju sám. Hele, nebo tady by se to nějak mohlo dát obejít třeba. Ty vole, selek! On dělal úplně škardej zvuk. A rozbil mi schody. Můžu pod schody? Tady je bonus! No a já jsem to teďka...
trpas. Počkat, on sem nemůže? Může, sakra. Ale už je mrtvej. Tady byl secret. Tak to je dobrý secret, jsem neviděl, že to není či schody. A tady je ten vagón. OK. Co to bylo v těch dveřích? No, to je jedno. Tady byla taková ta nějaká příšera v těch stopkách a najednou tady nikdy není. Tak někam zdrhla, no. Aha, ono je to tady takhle krásně propletený. To docela bludiště. Počkáš tady, tak já musím najít nějakou jinou cestu dovnitř. No je to takhle hezky propojený, takže určitě tudy. Proč to nevystřelilo? Počkat. Natáhnu. Pustím. Letí. Ňam. Tady je žebřík. Jo, přestřelka na střechách, pěkný. To oni se hejbou. To je dík úplně zákeřný. Je, co to je? To byl asi tady... Diamant nebo drahokam. Mně přijde, že mi to dalo 100 nebo tak nějak. 100 zlata. Hej, to je pěkný, takovýhle střechy. Ale ne, tohle má brnění. Co když ho trefím do hlavy? Kdybych to měl trefit? Vzdávám to. Budeš mečem. Takový pídí nožíkem, ten nůž na chleba, nůž na máslo. Zabil jsem tě nožem na máslo, cítíš se poníženě, doufám, že jo. Měl... Proč to furt mlátí, já nic nemačkám. No tak, přestaň holka, no proto. Wow. Čekaj, tady určitě něco bude schovanýho? Nebo taky ne? Tam někdo spínkal, já jsem ho probudil. To asi nemám moc radost. Asi ne, když po mně jde. Oh, tady je klíč na stole. Nemůžu vzít? Jo, to bude pro Marfise určitě. Já musím otevřít dveře, aby si to on přišel vyzvednout. Jo, měl nějakou kosu, ne? Ten... Ta kamera mě docela štve. Ten skřet. Čus. Tak, jdem odtud asi pryč, co? O, pojď, dropni posledních 5 zlata, prosím. Hele, tam něco běželo. Ježiši, stojí mě ten Markus, teďka umře. Budu smutný. Mně chybí 5 zlata. Can you scout ahead? I'll remain here. Není tam to checkpoint? Je. Aha, to je ta příšera. Co to je za jetyho? Jety z kanálu. Nightcrawler, noční lezec. Já potřebuji 5 zlata. Dropni 5 zlata.
What? Já krvácím, že mě pořád ubírá jeden život. Víš co, jdu do kanálu, pojď za mnou. Výborně. Je po něm. Zlato! Ne, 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 mě tady někde 5 zlata. Někde tady leží 5 zlata. Ježiši. Sakra, kudy to jdu? Jaj. No. Thanks for your help, but the goods they looted from my caravan are missing. They might be hidden in this deserted temple not far from here. I need your help in getting rid of these outlanders once and for all. Come on, follow me, I'll open the gate for you. Ne, je tam 5 zlata. Teďka máme toho Markuse doprovodit do nějakého templu, což je chrám nebo kostel. A zase mu musím udělat, budeme muset dělat společnost, budeme ho muset bránit. A jdu až v příštím dílu, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte hezky, časky a starec.